Káčí, všechno nejlepší, hodně štěstí a zdraví. A ať se ti plně všechno daří a líbí se ti dárek od nás a tak. Děkuju. Jste si neměli s ničím dělat starosti. Děkuju. Počkej, musíš druhou ruku. Všechno nejlepší k narozeninám. Ať se nejvíc nadšená z našeho dárku. A ať se ti všechno daří. Děkuju. A tady máš od nás dárek. Děkuji. To si děláte srandu, že jo? Jo. Pojď si ukázat mamce. Pojď. Víš, co to je? To je pejsek. To si děláte srandu. Já jenom skočím. Ježiš. Počkej, musíš si tam jít ukázat. Ježiši, a co to je za rasa? Shiba Inu. To je krásný.